Ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa ze hry Star Stable. Dneska tu máme aktualizace opět, máme tady závod teda s lištičkama, nějaký v Golden Hills, na který se těším. Abyste tohle mohli udělat, tak musíte mít teda odenčený Golden Hills. Nic jiného o tom nepíšou, takže asi dobrý. Pak tady máme zpátky putovní bazar, jenž nám přinesl slevy na koně, oblečení a nakonec, a to jsem strašně ráda, nám přidali zase zpátky prasátka. Takže na to se samozřejmě podíváme a tyto slevy a všechno zmizí během 11. října. Takže ano. Já si 100% koupím všechny ty prasata. Jinak sleva na koně jsou na 4 plemena, a to na Finhorsey, Tennessee Walkery, Gotlandy a Pasofiny, z čehož Finhorsové nyní stojí 510 starcoinů, Tennessee Walkerové stojí 570, Gotlandi 450 a Pasofini 570. Tyto slevy platí až do odchodu bazaru. Dále tu máme, že snížili ceny různých oblečení a koňského vybavení. Jasně, to víme. A sleva na mazlíčky. A samozřejmě ty prasátka jsou tady naposledy předtím, než odejdou do důchodu, jsou tady na návštěvě, což si dát trošku úplně nechápu, protože myslím, že někdy 2.15 je odebrali úplně a říkali, že už se vracet nebudou, ale já jsem ráda, že je přidali, aspoň si některý z nich, co přidali, můžu koupit a říkám, že koupím všechny, jo? A tento týden teda budeme mít poslední šanci si koupit ty prasečí příšerky. Takže jestli je chcete, musíte si je koupit tenhle týden, protože příští už nebudou. Píšou tady, že spolu s prasaty najdeme slevy na lišky, kočky, veverky, psa a některé koňské plišáky. A v bonus shopu vydali nový item. A příští týden nás čeká asi Halloween! Na co se těším. Každopádně, tohle je teda Stargazing Kit z minulých aktualizací, já jsem tady od středy nebyla, neměla jsem chuť. Každopádně teda prohlídneme si ty slevy, jo, takže tady máte teda ty Finhorse, já si teda žádný koně kupovat nebudu, jelikož jsem si nedávno kupovala. Tady máte Tennessee Walkery, počkejte, já jsem odlogal strašně rychle, jste neviděli cenu. Tady máte cenu na Tennessee Walkery. Tady máte Gotlandy, z nichž mi chybí vlastně jenom tu ten, ale ten si počká. A pak ještě ten z aplikace a pak teda ještě tahle ty Pasofini, no. No, takže tak. A tady máte vlastně oblečení, z čehož nechápu, proč jsem furt sedou tohleto westernový, když to stejně nikdo nekupuje. Ale ok, whatever. Jakože ceny hezký, ale já to kupovat nebudu. Nic z toho se mi totiž nelíbí. A tady máte úplně to samé jako v tom minulém shopíku. Každopádně, my se jdeme vrhnout na to hlavní pro mě, a to jsou ty petíci. Jelikož tady máme... What the fuck? Mně se přepnul telefon na budíka. Kdo ti řekl, že se máš přepnout na budíka, ty hajzle? Dobře. Telefon si žije vlastním životem. Každopádně, máme tady teda jakoby na výběr teda, ježiš, špatná kapsa. Tuhle ty staré kočičky, který, já nevím, mně se jako líbí, ale jsou kinda creepy, takže si je kupovat nebudu. Pak tu máme tyhle dvě lištičky, co mi chybí, který kupovat taky nebudu. Pejsky nevidíte, protože pejsky mám vykoupený, takže pejsky bohužel vám neukážu. Pejsky vám bohužel neukážu, kolik stojí.
Hej, ale tak co tomu mimo telefonu jebe? Halo? Mně se tady normálně vypíná Google. Halo? Který se tam tě ovládá? Fachej, svině. Mimo telefonu prostě šibe. Neřekl si, že mu bude šiba. Hajzle jeden. Fachej, svině jedna. Jo a Squirrels, nevím, kočky. Kočky asi mám taky vykoupený a Squirrels, jakože ty. Veverky, tak ty mám asi taky vykoupený očividně. A ty Horseplashy mám taky vykoupený, takže proto to nevidíte. Každopádně já neodolám, já si je musím koupit všechny. Omlouvám se, Starcoiny, já vím, že jsem vás měla šetřit na Halloweena, ale já prostě neodolám. Prostě prasata musí ke mně. Zvláště když vím, že je to tady naposledy, co tady ty prasátka budou, tak jako omlouvám se vám, Starcoiny, ale musíte ke mně. Dobrá. Tak. Pasátka! No pasátka! Maria, to je roztomilý, to je tak roztomilý. Já se omlouvám, ale to je tak strašně roztomilý. Sagi! Jezus Maria, to je roztomilý. Počkat, jak se to... Klikám to správně? Co to je? Aha, já kam... Když tam takový, že to není approved chat, když ti bude špatně. Šmí je jedna. Jo, takže Sagi vás zdraví do videa. Dobrý, tak jdeme na Jasper Pumpkin Farm. Moment, kde je Jasper, počkat, kde je Berry, počkat. Já vůbec nevím, kde je ten přepravák. Jakože bych tam mohla jít, jakože to je... Víte co, já tam dojedu pěšky. Jelikož já mám stejně staré Golden Hills, takže ta 5minutová cesta na Jasper Pumpkin Farm mě nezabije. Paťátko! Já mám paťátko! Já se omlouvám, že tady je zase pištivá tělem pazůky, ale já jsem na tyhle ty prasátka hrozně čekala, já jsem opět doufala, že je někdy přidaj. Oj, Mario, já mám paťátka! Já mám paťátka! Ježišmarja, já jsem, to je v prdeli, jsem to. Mě si příští týden přijde ještě ty další dvě zvířátka, jakoby, dobrý. A jakoby měly by být zase 3 týdny toho bazaru. A jestli teďkom přidali zpátky pasátka, tak možná nechci být jako předzvěstný něčeho, co se nestane, ale třeba by bylo fajn, kdyby přidali i ty, jak se jmenujou, ježiši, žabičky a ty tuleně. To bych je normálně milovala, protože vám říkám, že jestli přidají i žabičky a tuleně, tak moje Starcoiny umírají. Mám paťátka! Já se omlouvám, že já jsem prostě strašně nadšená, že konečně mám paťátka. Ach jo, prosili se mnou. Dobře, jdeme zjistit, jaké trable má pan Jasper. Vraťme se zpátky do reality a jdeme zjistit, jaké je to potíže s lištičkama má pan Jasper. Já upřímně jsem viděla spoiler na ten race na Instagramu, jakož já sleduju spoilery, takže jsem viděla spoiler na Instagramu. Takže je to super race. To vám, ale mohli ho mezi tím změnit, takže uvidíme, jo? Jasper. Na, Jasper.
A Sky si bude na svým klasickým asi, jo, co? Na svým klasickým místě. Tady seš ty svině stará. Tady seš ty svině stará. Tak jo. Jo, jasně, že? Kde prostě byli přímo tady. Tady taky nebyl. Ale to je svatý expeček, ne? Kecej. Jasně, že se nám omlouvá za to, jaký je, blá, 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 to nás nezajímá poznat. Jo, jo. Ježišmarja, to je vrdali se jenom dneska. Ježišmarja, blá, jdi do prdele. Nechaj ma být, satane. Máme jít. Bereme. Jo, tam asi. Já se tak strašně těším, bože můj. Jako abych k vám byla upřímná, poslední dobou jsem nebyla moc na sesku, asi poslední týden, 2 jsem nebyla moc na sesku, byla jsem spíš jakoby, no, spíš jsem koukala na seriál, jo? Na sesku jsem většinou chodila jenom ve středu vždycky na aktuálky, ale to se změní, nebojte. Já jsem podebata na ne, ty tohle to milé, pota jsem spínky. Aha, takže lištičky zastavily pod stromem. Bla, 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 mě to nezajímá, bla, bla, bla. Přestaň kecat, já chci ten race. Tady bylo světlo. Pustí. Relay. Dobře. OK, my se budeme dostávat 125 XP. Bych typovala. Tak to se. Počkat. Co to je za race? Co to je? Já jsem zase měla s těmi zvuky hry a vy to slyšíte víc hudbu než mě. Ale nevadí. Kusí! Já to přeskočil! Já to přeskočil! Jezu, to je hustý! To je tak hustý race! Jinak omlouvám se, že mě strašně pomalej. A jak jsem tady týden nebyla, tak jsem prostě měla starat, jo? Já jsem tady byla, to je špatný se mnou, já se dokážu prostě to je. Ten hezký race, mně se líbí. Ježiš, skočíme do toho, do triku. Ježišmarja, já jsem dneska špatně. Dobrá. Zajeli jsme si racing. Děkujeme lističky. Aha, a teď jsou prý vyčerpaný. Jezumarjo. They look as if they benefit from something from they can down from blah. Set up an area where the kids can rest. Ježišmarja, si děláš srandu ze mě, že já ještě musím pro tyhle ty malý liščata dělat nějakou noru. To jste mi neřekli. To nebylo v popisu práce. V popisu práce byl jenom race. Ne, že tady budu stavět ještě pro liščata nějakou noru. Ježišmarja, já to mám sbírat, aha. Já myslím, že to budu zvedat, aha. Teda co? Já myslím, jako, že budu stavět, aha, já to mám jenom sbírat, chápu. No, tak se bereme další, vezmeme to sbírám, asi nějaký větve bych řekla. Ne, to nevypadá jako, co to kurva je. To ne, to nevypadá, ale jsou to větve nebo vůbec, já nevím, prostě jsme sebrali nějaký větve. Já nad tím asi moc přemýšlím. Já mám paťátka! OK. Postavili jsme jen domeček, chápu. Nice, a mám to. A znova ten race tedy dává 125 XP. Dobře, čekala jsem, že vzhledem k tomu, jak je dlouhý, tak bude dávat aspoň 150, ale jako nestěžuju si, víte co, 125 XP je 125, to je hezký číslo, jakože je to hezký číslo, jako fakt hezký číslo. Tak jo, každopádně, já se s vámi rozloučím pro dnešek. Já se s vámi rozloučím s prašátkem v klapíke. Musím si dát jedno prašátko do kapříšky, musím lidi, musím mít počítku pěňu.
Podívejte na něj, to je roztomilý. To je tak roztomilý. Obuňu, to je roztomilý. Ono to jde. Jo. Omlouvám se. Omlouvám se, že to musíte poslouchat, ale to je tak strašně roztomilý. Podívejte se na to, to je tak strašně roztomilý. Dobře. Dobře, dneska se rozloučíme tady s prasátkem. A jak se to schovalo? Jezumaria, to je roztomilý. Dobře, dost bylo mých blbostí. Chci vám tady teda se s váma rozloučit dnešní video, takže mějte se hezky a uvidíme se zase příště u dalšího videa. A takže zatím čus. Jezumaria, papa, pane šíčkinku. Dobrý, tak na naschle, papa, prostě.